jaká je po zimní pauze situace v kádru FK Teplice, co se změnilo? Tak změnil se, odešel Martin Filo, odešel Šušňár, to jsou zatím jediný odchody. Na test přišel Adam Kučera z Vlašimi, který hostoval na podzim v Jablonci, což je vlastně křídlo, a z hostování se vrátil Kodeš. Uvidíme, jestli jako zůstane, nebo jestli se potom po přípravě posune zase zpátky. Adam Kučera, záložník, co o něm víte, jak ho máte zmapovaného a co si od něj slibujete? Tak může to být samozřejmě alternativa za Martina, je to rychlý hráč, který má dobrý dribbling, může hrát, je to pravák, může hrát zleva, zprava. Samozřejmě velmi dobrou sezónu nebo výkony podával ve Vlašimi pod Martinem Haškem, pak se přesunul vlastně do toho, do Jablonce, kde měl trošku smůlu, že vlastně týden po jeho příchodu přišel Standa Tesl, takže to měl složitý, ale já ho znám jakoby z kádru ještě vlastně mládežnických reprezentací, když naskočil, nebo mládežnického kádru Sparty, ještě i když naskočil vlastně do toho, do jako Ačka Sparty na nějakou jakoby přípravu, tak je to samozřejmě taková nějaká alternativa, když bych to měl říct tak to kopíruje nějaké jakoby možnosti rozpočet klubu. No. Jak se s ním počítá, co se smlouvy týče, hostování, přestup? Tak zatím to máme tak, že jsme domluveni s Vlašimi na velmi korektní dohodě do 20. ledna a potom, kdyby bylo potřeba, tak ještě může dál, a kdyby jsme se potom dohodli, tak věřím, že se dohodneme na nějakém hostování s obcí nebo eventuálně na přestupu. Petr Kodeš, návrat z hostování z Žižkova. Nakolik právě Petr Kodeš může pomoct při té nouzi stoperů? Tak já si myslím, že teď v té zimní přípravě určitě, my jsme rádi, Petr Kodeš je kmenovým hráčem FK Teplice, a my jsme rádi, jakoby, že vlastně teď, když jsme tady měli, že Šušňara, tři stopery, i vlastně ten prostředek byl jako přetlak, tak že se dostal jakoby na hřiště a že odehrál v podstatě půl rok ve druhé lize, to je vždycky lepší, než když ten hráč sedí. Čert nikdy nespí a ani vedení FK Teplice, zvlášť vy nespíte, pracujete na dalších posilách, koho byste si přáli přetáhnout, nechci jména, ale spíš ty posty a v jaké fázi jednání to je? Tak ty posty jsou nějakým způsobem rozdělaný, samozřejmě to ve fázi jednání takový, že hledáme stopera, hledáme křídlo a výhledově jakoby útočníka. Jestli se to podaří, uvidíme. Trenér Daniel Šmelikal na Prahu druhé zimní přípravy v FK Teplice, jaká jsou očekávání? Tak samozřejmě očekávání, máme před sebou zimní přípravu, vlastně prožili už jsme tady rok a půl, už jak jste říkal, začínáme druhou, tak věříme, že se dobře připravíme na ligovou soutěž a že budeme mít minimálně zranění. Budete se držet modelu z minulé zimní přípravy, která se vám podle výsledku na jaře asi podařila? Ano, přibližně se ji budeme držet, vlastně začínáme dneska, zítra máme testy, odjíždíme na kondiční soustředění nebo na soustředění do Písku a potom po 14 dnech jedeme na Kypr a pak už nám to začne. Ale přeci jen zařadili jste do zimní přípravy něco nového? Tak v zásadě termínově jsme prakticky nezařadili. Myslím si, že na Kypru máme trošku ještě lepší soupeře, než jsme měli, ale samozřejmě tréninkový proces to už pak budeme skládat jinak, ale ty termíny jsou stejný. Zmínil jste soupeře, opravdu kvalitní soupeři. Nakolik vám to může v přípravě pomoct, že máte kvalitní soupeře na kvalitních kyperských terénech? Tak samozřejmě určitě přípravné utkání jsou důležitý, ale musíme říct, že jsou přípravné. Všechno se potom ukáže v lize a ta atmosféra a ta důležitost těch utkání se nedá někdy k ligové soutěži přirovnat, takže budou to přípravné utkání. Já jsem rád, že máme kvalitní soupeře, ale všechno se ukáže až v první mistrovské utkání. Každý trenér si přeje mít nové hráče v zimní přípravě co nejdřív, vy určitě nebudete výjimkou. Zatím návrat z hostování Petra Kodeše a Adam Kučera z Jablonce, potažmo s Vlašimi. Co o nich můžeme říct? Tak vlastně Kodyho známe, ten tady byl, neměl tolik herní praxe a vlastně odešel na půl roku, aby praxi získal, nastupoval pravidelně ve Viktorce Žižkov, takže samozřejmě na to se těšíme, uvidíme. A Adam Kučera, toho si ještě pamatuju z druholigové Vlašimi, je to velmi ofenzivní, rychlostní typ hráče, křídlo, takže ho máme tady zatím do 20. ledna na testu a uvidíme, jak se bude jevit, ale věříme, že to bude v pořádku. A vlastně odešel nám Šušňar, který je v Boleslavi, a Martin Filo, kterýho jsme tady před chviličkou viděli, a to bude taková priorita, takže chceme ofenzivního hráče ještě a jednoho hráče dozadu.
Adam Kučera, odchovanec Sparty, ale rodák z Děčína, jestli jsem dobře četl, tak nejdřív ten příběh, jak jsi se dostal z Děčína do Sparty? My jsme se stěhovali, když mi bylo asi 10, z Děčína do Kladna kvůli bráchovi a nějak jsem se, ani nevím, jak jsem se dostal na Spartu, ale vydržel jsem tam vlastně až do Bčka, do Ačka i chvíli. Ne? Všechny mládežnické kategorie si prošel, dokonce si nakoukli do Ačka Sparty, jak jsi zmínil, odehrál si pohárové utkání s Jihlavou, ale pak se to trošičku utnulo. Co se tam stalo? Zranění? Šel jsem tenkrát do přípravy s Ačkem, zůstal jsem tam, odehrál jsem i ten zápas, ale pak jsem měl zranění nějaký a tam samozřejmě ta rotace těch hráčů mladých byla velká, takže tam dostali šanci jiný, a takže jsem potom odešel na hostování do druhé ligy. Máš zkušenosti nejenom z druholigové Vlašimi, ale i ze slovenského Ružomberoka. Jaké bylo hrát na Slovensku? Z začátku se mi tam moc líbilo, bylo to tam dobrý, pak jsem trošku přestal hrát, měl jsem nějaký potíže zdravotní a ve finále jsme se domluvili, nebo i z mojí iniciativy bylo, že jsem se chtěl vrátit do Česka. Byl jsi v Jablonci, ale ani tam se ti nepodařilo mezi tu prvoligovou smetánku startem dostat. Co mám zprávy, tak tě opět vyřadilo nějaké to zranění. Měl jsem tam nějaký menší potíže zdravotní, ale nemyslím si, že to byl hlavní důvod tam. Těžko říct, co se tam, kde tam byla chyba, se mnou tam nikdo za půl roku nepromluvil, ale v finále už to neřeším. Hlavní je teď pro mě se prosadit tady, protože to by bylo pro mě úplně super. Ty máš, jestli jsem dobře studoval, někde vytetováno, že žádný se není tak velký, tak možná to by mohlo být takový moto pro Teplice? Určitě, už mám, to bylo jedno z mých prvních tetování, to bylo, když mi bylo asi 18 a určitě zahrát si tady, prosadit se konečně by bylo takový splněný sen pro mě. Jaké Teplice jsou v tvých očích klub? Jsou mi sympatický, protože říkal jsem z Děčína, takže když jsem byl malej, tak jsem Teplice měl nejblíž, jezdil jsem se sem občas podívat. A určitě z těch týmů, když neberu Spartu, kde jsem trávil většinu kariéry, tak určitě patří k těm mužstvům, který jsou mé oblíbený. Fanoušci, kteří tě neznají, se určitě budou ptát, na jaký post s tebou Teplice mohou počítat, tak pojď se jim představit, jaký jsi typ hráče. Hraju kraje zálohy, většinou zleva, ale můžu naskočit i zprava. A řekl bych, že jsem docela rychlej, technický, ale uvidíme, na co to bude stačit a jaký na to bude mít názor trenér. Když si říká ale, tak jsem čekal, že o sobě povíš nějakou negativní věc, tak budu se snažit to z tebe vymáčknout, co teda si myslíš, že ti chybí k tomu, aby si byl komplexním typem fotbalisty? Negativní věc, já si myslím, že fanoušci si určitě něco najdou, to podle mě nikde není problém a asi říkám, trápil mě zdravotní problémy a když jsem byl mladší, tak jsem mi úplně nechtěl bránit, ale si myslím, že to už na tom už jsem zapracoval. Krajní záložník má v Teplicích velkou šanci, protože Martin Filo, pilíř zálohy, odchází. Tak cítíš, už jsme se o té výzvě bavili, ale cítíš, že právě tady by mohla být ta šance? Určitě, tak právě i kvůli tomu manažer mi jsem doporučoval, že by to i byla dobrá šance kvůli tomu, že Martin Filo odchází. Ale samozřejmě nahradit takového hráče, který teď patřil mezi nejlepší v celé lize, určitě nebude nic jednoduchého, ale říkám, budu se snažit, abych to nějak zvládnul. V kabině Teplic nebudeš jediný Kučera, když se tak na tebe dívám, tak jste si docela i vizuálně podobní, tak asi to budou mít trošičku hráči, spoluhráči, možná i trenéři horší s identifikací. Jo, tak to už jsem taky věděl, když jsem sem šel a nevím, budu se vymyslet nějakou přezdívku nebo něco jiného. Uvidíme, tak snad hrajeme na jiných postech, tak se nějak poznáme. Jakuba Horu vítali v kabině slovy King is back, tak je král opravdu už zpátky v plné kondici a formě? No, tak já doufám, že jo, no to ještě uvidíme ve formě. Tak snad se do toho dostanu rychle, ale v kondici si myslím, že jsem, připravený jsem taky. Ten rok 2017 se sedmičkou na konci pro tebe nebyl šťastný, jak na to budeš s odstupem času vzpomínat? Tak ten začátek 2017 byl výborný, jako si myslím, že jsem měl nejlepší formu zatím v kariéře, ale pak to přibrzdilo to špatný, ale s tím už nic neudělám, je to za mnou, tak snad všechno už teď bude v pořádku. To je pozitivní myšlení, které je potřeba. Jak probíhala ta rekonvalescence? Byla náročná určitě? No, strašně psychicky náročná hlavně, takže byla to moje první nějaká operace nebo vážnější zranění a bylo to hrozně těžký, jako za začátku jsem to probrečel, ale pak už jsem se do toho nějak dostával, kluci v kabině mě furt podporovali, rodina, všechno, takže to bylo super, ale bylo to strašně dlouhý, než jsem mohl něco dělat vůbec, než jsem odhodil berle, než jsem začal běhat, furt samý posilování, takže náročný to bylo dost. Byly nějaké komplikace během té rekonvalescence? Myslím si, že nebyla ani jedna komplikace, že to jednou, dvakrát to teklo na dva dny, tak to podle mě není komplikace, podle doktora všechno je v pořádku, takže
za to i panu Neckářovi musím hrozně moc poděkovat. Jak to vypadá nyní v tvé hlavě? Nejsou tam nějaké zábrany, obavy? Někdy to tak bývá u hráčů po těžkém a vleklém zranění. Tak zatím ne, zatím jsem připravený na to prostě dokázat, že na to mám a že budu hrát dobře a že zase klukům pomůžu v těch zápasech, že se na mě budou moc spolehnout, takže tohle jediný mám v hlavě, není nic jiného, no, takže uvidíme, až teď v tréninku poznám nějaký kontakty a souboje a podle toho se budu odrážet, ale zatím nemám ani jednu pochybu. Tréninky budou probíhat na umělé trávě, to není úplně ideální, co si budeme povídat, a takže předpokládám, že asi do zápasového vytížení se vrhneš až na Kypru naplno. Tak zatím je to takhle plánovaný, že třeba na té umělce nějaký zápasy fakt jenom 5-10 minut, ale to vůbec já chci být připravený hlavně na Kypr. Ten kádr se příliš neproměnil od doby, co si naposledy naskočil, proč je Martin Filo, Alex Čušňar, jak si myslíš, že to na jaře může vypadat? Tak já si myslím, že oba dva budou obrovsky chybět, co se týče Alexe, tak když jsem sledoval z tribuny ty zápasy, tak patřil určitě k nejlepším našim backům nebo stoperům, že na lineách máme výborný hráče, takže určitě k našim nejlepším stoperům, měl hrozný klid, dobrou rozehrávku, vlastně mě i nahrával na jeden gól s Karvinou, pokud si dobře pamatuju, a Martin Filo, tak ten mě osobně bude chybět asi nejvíc, protože jsme k sobě měli na hřišti hodně blízko. Jak to teď bude těžké bez něj? A někteří fanoušci si říkají, ten Kuba Hora, ten by ho mohl nahradit, tak cítíš třeba i nějaké, nechci říct tlak, ale přece jenom od fanoušků očekávání? Tak já ho určitě nenahradím, protože každý jsme úplně jiný hráč, já jsem prostě svůj hráč, Martin je svůj hráč a čím ho můžu nahradit, tak gólama a asistencema, no, tak to bude jediný a to jsem chtěl vždycky a myslím si, že na jaře se mi to dařilo a to ve mně zůstává pořád stejný. No. Ta sezona není vůbec rozjetá špatně, ztráta je podobná té, která byla před rokem, takže co se týče bojů o pohárovou Evropu, určitě Teplice nehážou Flintu do žita. Tak samozřejmě, no, tak minulý rok jsme ji taky neházeli, když tam úplně to priorita nebyla, ale tak myslím, že cítíme, že silní jsme, když odešel Martin a Alex, ale prostě ten kádr je tady silný a budeme se snažit to zvládnout a udělat všechno pro to, aby jsme byli spokojení, nebo aby ta sezona, to jaro bylo tak dobrý, jako bylo.